Ahoj, vítejte u našeho dalšího digitálního hangoutu. Já tady zatím naklikám a pozvu ty lidi, takže chvíličku vydržte. Haló? Ahoj. Čau. Jo, slyším tě. Dobre. Tak uvidíme, kdo se ještě připojí. Teďka jsem se díval, že tady máme docela dost účastníků přihlášených, tak na to tam brzo naskáče. A ještě jsem se chtěl zeptat pro to přihlášení nebo pro ten vstup, používáš teda ten link, co tam dávám pod to? Jo. Ne, jo? Uh-huh. A ještě posílám právě přímo tady z toho hangoutu vždycky jakou tu pozvánku. Čau, Edvu. Čau, zase po dlouhé době se vidíme, no, to je paráda. No, nevidíme, ale slyšíme. Screen share, share it, všechno to tady budeme shareovat, pojďte. A Whitney Houston si pustíme. Jo. Něco do života, ať se nám líp žije. Natřásej se tam, pojď! Finále, jo. To jsem zrovna nepotřeboval vidět. Tak co tady máme oši? Co, do čeho se dneska pustíme, co? Já jsem tam psal, že bychom mohli zkusit nějakou to zátiší nebo něco, nějaký takový základy modelování nebo něco takového. Jo, dobře. Akorát teda jsem hledal na netu nějakou zajímavou referenci a jakože já nic mám. Jo, máš? Já dneska teda jsem... o tom půjde ve škole. Taky jsem teda něco našel, já jsem to tady někde měl. Jo, tady, to, zrovna tady ta soška, jako není to taková úplně jako takový zátiší, ale jako hrušky, jabka zrovna se mi taky moc nechce, ale tohle si myslím, že by mohlo být zajímavý, taková soška, jako... No, jinak teda, jestli máš ty něco, tak ukáž. No, my jsme se učili vyloženě o zátiší teda. No. O fotografovi zátiší. Aha. Josef Sudek. Ne Saudek, ale Sudek. A ten dělá takový... Prostě má to atmosféru, bych řekl. Má to propracovaný, vymyšlený. Je to dobře nakomponovaný, bych řekl. Máš nějakého kandidáta? Cože? Co? Jestli máš nějakého kandidáta, nějakou z těch fotek, která by stála za to. Jo, no to nevím ještě. To se kouknu. Ten chleba s vajíčkem vypadá zajímavě. Jo, má to světlo, má jo, promyšlený, takový jako tradiční, řekl bych, fotograf, který to hodně jako bere vážně.
Možná někdy až moc. No, tak tady to novéčko je fakt super, tyjo. No, tak to si myslím, že by mohlo, nemuselo být špatný. A něco vyloženě jednoduchého, třeba jenom takhle vejce. Myslím, byl ten talíř s palíčkem, ano, přesně tady to, to se mi líbí. Tak to je jak naše galaxie, že jo, a tady prostě mračná dráha. Dáš... Ale když klikneš ten obrázek vedle, tak ten je víc kontrastní, to by mohlo, možná mohlo být, no, nevím. To je možná až moc. No, to je možná až moc, to je pravda. Ale jo, tohle vypadá docela, no, tohle taky docela zajímavý. A to je spíš koule. No. Takže takový, to je docela těžký tady, to bych řekl. Koule. Koule je taky těžká. Panorama. No je to černobílý, no, ale tak to si myslím, že jsme chtěli stejně, nebo si to tam psal. Že když jsme dělali černobílé, tak to si myslím, že je dobrý základ. What the fuck? No, no. Tak pošli někam ten odkaz. Nebo jak jsi říkal to jméno, že bych to teďka teda taky googlil. Josef Sudek. Josef. S-U-D-E-K. Kdej. No, tady vidím, mají toho pána. Jo, nemá jednu ruku. Chudák. No, ale mě to tady našlo teda úplně jiný obrázky. Je to... Jo, já jsem dal still life. Jak a to jo. Znáti. Still life. Jo, no. Vajíčko s talířkem. Tak je tady ještě vajíčko na tak... No zrovna taky jsem na to teďka koukal. Tohle vypadá taky docela zajímavě. Hele, tady se líbí teda ta koule na tom talířku. Tam je vidět i vlastně... i taky odraz toho, té koule v tom talířku. Co? Jo, ty koukáš na mě, tak já koukám, aha. Ty jsi si myslel, a jaká náhoda, on má to samé, jupi. Jo. Vesmír se spojil. No. A ono hovno. No. A tady jsou i další návrhy jiných fotografů. No jako rozhodně bych vždycky zabrousil někam, kde třeba nemáme takový povědomí a něčemu novému se třeba přiučíme. No hele, já teda hlasuju pro tu kouli na tom talířku. Dobře. Tak jo. Já jsem pro. Pojďme malovat kouli, no. Budeme malovat jenom kouli. Trochu nadšení do koule. Nebo já nevím, tak dej nějaký návrh, co? By se ti líbilo? Ne, kouli je dobrá. Jo, tak jo, jo. Sorry. Musíš dát... smajlíky a takové věci, abych pochopil význam. Ale ty lžičky taky nejsou špatné. Já to jdu stáhnout a pomenu ten obrázek koule je dobrá, jak říkal Michal. Dobře. Still fucking life. Cool, so cool. A tohle masakr. Wow. To bych asi v životě nepřišel.
Máte někdy odkaz na to? Bo. Wow. Momentík, když to, když si tam dáš ten Josef Sudek Still Life, já tak už to vidím. To, už to máš, no dobrý. Čausty. Hele, jinak to, jak jsme posledně diskutovali o těch braších, jak jste říkali, že ten můj defaultní braš je takový nějaký rozplizlej, tak jsem si stáhl jiný. Gratulace. No to ještě uvidíme, jak mi to s ním dneska půjde. Jsi ještě neskoušel? No jenom tak jako zkoušel, že jsem s ním čmrknul, ale jakože bych zkoušel, jakože bych s ním něco namaloval, to určitě ne. No tak to bude aspoň premiéra. Michale, už klidně můžeš začít kreslit, nemusíš na nás čekat. Já už jdu. Ale ukážu vám ten můj nový bráš, ať si můžete to závidět. No, ať mi to můžete skritizovat. On si stáhl celou novou sadu teda, ale čekej, který to je tenhle. Je to teda takový jako není čtveratej, ale takový jako obdélníkovej, a ještě teda mění ten směr, to nevím, jestli úplně chci. A nemá takový rozplizlej ten konec, jak si říkal posledně. Má to takovou drobnou texturu. Jo, něco takového používám. Jo. Akorát nevím, jak se vyrovnám s tím, že on se tak jako fakt otáčí podle směru, jestli to. Tak to vypni. No, pak se to vypíná. To je někde. Dynamika tvaru. Jo. A řízení směr a řízení vypnuto, jo. Takže teď se bude. No, teď se bude chovat tak, jak já chci. Zmetek. Tak jsem si to tady krásně celý počmekal. Ale to nevadí, aspoň mám. Jsi dobrý už.
Jo. No. No. Já mám asi jiný obrázek, tyjo, to je strašný. Ale jinak zrovna dneska jsem chvilku koukal na nějaký, co to bylo, nějaký tutoriál nebo nějaký video, nějakého takového koncept artisty, který tam vysvětloval, jak používá právě tady ty grayscaly, nebo teda ty odstíní šedý. A 50 odstín. no, 50, no, on jich měl teda rozhodně Jak ty grayscale. no. A měl tam, ale jako měl to fakt úplně vychytaný, měl prostě úplně jakoby rozřazený, že prostě maximálně bílá je, myslím, 94% bílé nebo kolik. Maximální černá byla, já nevím, kolik, 4% nebo kolik prostě černé. A všecko bylo mezi tím, a že to měl jako úplně přesně rozpočítaný, prostě kolik je ten třeba core shadow, jo, kolik je ta barva toho předmětu, a Takže kolik to je je hardcore spíš tady to. hardcore. Jo, Hardcore no co? pověď, jo. A to je asi tak všechno, co jsem k tomu chtěl říct. Jak se to jmenuje? Co? Ten umělec. Papík? Já nevím, nějaký koncept artista, na který jsem úplně náhodou narazil Dobře, někde na dobře. Devianta. Říkejme mu koncept artista. Říkej mu Franta. Běžný umělec Franta. Ano. To je zajímavé, tady ty stíny, tady jak si jakože to. Franta. A zajímalo by mě, co to bylo vůbec za lidi, kterým to tam vysvětloval, protože mě přišli jako úplně damís. Já nevím, nevím, ale přijde mi, že prostě některé věci, které tam, nebo které jako běžně třeba i na těch fórech vidíš, co tam ty lidi jako furt rozebírají pořád a pořád dokola, mně přijdou fakt jako zbyteční prostě rozebírat pořád dokola. Jako třeba, co se stane po smrti? Jako třeba, no, co já vím, že není dobrý dávat úplně absolutně bílou nebo absolutně černou třeba na ten obrázek. To si myslím, že to snad ví úplně každý, kdo někdy něco zkoušel šmrdlat. A nevím, já... Třeba tady na té fotce je 100% černá. Fakt? Who cares? Who cares? Není. Není. Jo, s No, čím tady bílým? možná úplně v tom ždibínku, někde na krajičku možná, jo. Já mám nějaký fotku, no, tak to je... Tím to možná bude. No. No ale zase na druhou stranu jsem taky někde četl takový nějaký názor, už nevím koho, že tam říkali, že vlastně ten kontrast nebo ta fotka nebo ten obrázek je tím lepší, čím je větší rozdíl mezi světlem a stínem. Nebo nějak tak to bylo, že prostě čím je stín černější, tím je světlo světlejší. Jestli to Chápu. dává ten smysl. Chápeš nebo nechápeš? Chápu, chápu. Chápeš. Ty Dobrá. vole, ty vole, jsi blbej nebo co, ty vole. Damis, ty vole. Teďka zkusil trošku jiný přístup než jindy. Nezačínám vůbec tou kresbou na začátku a rovnou to tak nějak zkouším šmrdlat, tak uvidíme, jak to dopadne. Bude jako i trošku experiment. Tak to je dobře. No jak pro koho, no? No.
Teď on zkoušel malovat, že se koukneš na obrázek a pak ho zkoušíš jako z hlavy dělat. Jsem si vybral nějakou referenci a dělal jsem to. A je to, řekl bych, asi jeden z nejlepších způsobů, jak to dostat do krve. A nebo jak se zbláznit, No, je to jeden ze způsobů, i jak se zbláznit. V Bohnicích už je tam hodně pacientů z toho. Ale to mi nevadí. Je to trošku mindfuck. mají tam spoustu pacientů, kteří říkají, doprčit, jak se to maluje, jak se to maluje, co mám dělat, jak to Ne, to bylo. běž na akademii, tyhle, tam jsou případy. Případy obyčejného šílenství. No. No. A já Opět. nechci pomlouvat, ty vole, chraň mě Bůh. Počkej, třeba teď se nějaký dívá, píše tady na nás recenzi a říká, Ježišmarja, jo. Říká, já jim dám. víte, kdo já jsem? Jo, jak to bylo v tom, jestli víte, znáte ten film Sněženky a Machři, jak tam přišla ta za tím národním umělcem a říkala, jestli by neměl nějaký obrázek, nějaký klidně nepovedený. A on říká, já jsem národní umělec, já nedělám žádný nepovedený obrazy. No tak to jsme my, ne? Neděláme nic nepovedeného. No, ale my nejsme národní umělci. No tak zatím ještě musíme na tom zapracovat. Ale to už nebude, ne? Co nebude? No, to bylo jenom za komunismu. Já takhle, já myslím, že, no nevím teda, Jo. musím vygooglit, jestli máme vůbec šanci nebo ne, na takovýhle post. Post a pospíš to je. No. Uděláme talířek se mi nějak nedaří. Ani úplně talířkovatý. Podíváme se, co tam dělá někdo jiný, ať. No, Michal má takový pěkný talířek. Tu kouli budete, jo, vy to děláte od ruky? No. Jsem přemýšlel, že tam dám ten výběr, nebo co to je, na tu kouli. Ale já nevím, jak se dělá. No, udělej klidně výběr, ale dívám se, kdo nám to tady přibyl, nějaký člověk. A myslím, že ho asi vykážu. To je Arab? A je vykázaný. Ne. Jednou za rok prostě někde sem přijde. A máme tam ještě tři diváky, no. A já ten odkaz asi smažu, protože to by nám sem zase lezlo znova. Tak, mažu příspěvek, všichni, co tady měli být, už jsou tady. Tak, doufám teda. Mělo nás být pět. Ale pokud tady by chtěl ještě někdo přijít, kdo tady není, tak zmačkněte tady čudlík dotazy a napište nám a my vám napíšem. A nepište to arabsky, jo. Ale jak teďka jsem vykopl toho Araba, tak nám jeden divák odešel, tak asi už to, asi nějaký jeho fanoušek. Zasraná koule. Já věřím, že to je vajíčko. Vajíčka nejsou kulaté.
No já bych řekl, že to je možná to vajíčko, které je k nám otočený zadečkem, abych tak řekl. Jo, vlastně. Zadečkem? No a nevím, co mají vajíčka na spodku. Na druhé já bych řekl, že to je spíš ten, ne? Předeček. Ohlaš, předeček. No, tak je to ta, ne, ta špičatá strana. No, ale zase podle toho, když tam byla ta fotka se špičatou stranou. Fotka tak bych soudil, že tady to je špičatá, ne? Já si myslím, že... Jo, vidíš to, no? To je otázka. To pranice. Ty brďo, ty strašně šidíš s tím výběrem. No, nepomáhá to. No, ale vypadá to dobře. Vypadá to skoro jako koule, nebo teda špička vajíčka. Tak můj obrázek bude aspoň takový víc. Tak je to ten výraz pro to. Painterly. Nebo ne? A jinak ten druhý výraz pro ten shit, jak se říkal, možná. No mimochodem to, Vánoce už jsou včuru, tak za chvíli budou Velikonoce, ne? Ano, a? Vlastně velikonoční téma. No, od zajíčka velikonočního. Aha. Ale to není koule. Ne? Vyřík, že ne. No, vlastně... No, v podstatě jo. No jinak je to myslím docela dobře zvolený obrázek, jako cítím, že to je docela těžký a aspoň je to pořádná challenge. A tím se tady s tím šmrdlám. Jak? Ale Michal tě taky špizuje.
Konec randy. Co tam děláš za jakýsi to výběrový alutrie zase? Normální elipsa. Hrozný. Já zkouším, no to není nic novýho, ale prostě si tak hraju. Elipsa. Já jsem si říkal, že jsem možná mohl přece jenom to vajíčko namalovat na nějakou zvlášť vrstvu, aspoň tohle málo jsem si mohl. Je to dost těžké, jak je to pravidelný. To mám hotový. Vypadá to sice trošku kubisticky a abstraktně, ale to je, tak jsem to chtěl. Stačí říct, že to byl umělecký záměr. Tak, to byl můj umělecký záměr, aby to vypadalo
No, aby to vypadalo takhle. Wow. Abych to nazval Eat this shit. Co je to dobrý, co je to uvařený vajíčko. No, a už to nějak bude. Hele, jinak já jsem tady hledal takovej, nebo hledal, zkoušel jsem takový tool v tom hangoutu, kde se dá nastavit, aby vždycky, když přepneš obrazovku, nebo aby tam byl jako dole vždycky nějaký nápis, na koho zrovna ta obrazovka kouká. Akorát se mi to nějak nepodařilo rozchodit, tak to tam asi nebude. No. Ještě, že jsi nám to řekl. No, to jsem vám řekl hlavně proto, že kdybyste náhodou se tím chtěli zabývat a nějak to vyexperimentovat nebo vyzkoumat, tak by to třeba mohlo být super. No, tak jo. Já si vím, proč ten chlápek to fotil a nemaloval. Thank you.
Proč vlastně malujeme vejce na talířku, ty, kdo to vymyslel, co to je? Jo, začínám to nenávidět.
Ale mě tak teda napadlo, Edku, vy jste se učili o tomhle týpkovi nějak ve škole nebo něco, co jsi říkal? Jo, zrovna dneska. No a co jste o něm říkali? Počkejte sekundu, já si přinesu materiály. A to nemusíš si nosit materiály, snad z hlavy. Ne, mě to zajímá. No to toho zrovna moc není. Samý blbosti. Spíš jsem si kreslil. Měkká světelná kresba, čím se můžeme přesvědčit, když tady ještě až tak ne. A ty fotky nemanipuloval, pouze sestavoval ty předměty v daném. A mimo těch zátěží dělal i krajiny, třeba Prahu hodně, reportážní fotky a taky z reklamy. A ty z reklamy jsou fakt dobrý teda. Takový hodně umělecký. On to dokázal prosadit. A fotil takovým starým foťákem. Takový ty harmoniky, nebo jak se tomu říká. Neměl tu jednu ruku, no. Což je docela smůla. No to musel teda docela blbě ovládat ten foťák, ne? Vždycky jak si přeostřil, vyměnil film a tak. No tak já nevím, to se dá zvládnout, ne? Tak on to zvládne. Tak asi jo, A už je mrtvý. no. A už to nedal, jo. No. Jednoho krásného dne si řekl, že na to kašle. Takový krásný talířek. Pak jsme se ještě učili o Františkovi Drtikolovi. Drtikol, to je nějaký takový ten týpek z nějakého toho pořadu pro děti, ne? Jak on tam běžel a volal, pane Drtikol, pane Drtikol. On říká, ale mě takhle se nadává. Na ty fotky se podívejte, to je klasika. Drtikolovy fotky. František Drtikol. Ten zase dělal jakoby opak, že on to hodně dělal ze... On zkoušel fotomanipulaci. Nebo sestavovat různý objekty jako neskutečný a abstraktní. Sexy kočky tady má. Není to ten takový ten bezdomovec, co fotil ty ženský na ulici a měl takovou tu dírkovou komoru nebo kameru, nebo jak se to jmenuje. No dírky tam nějaký byly, ale nevím, jestli teda u kamery. No to je úroveň. No, víš to, jsou z nich umělci. Dobrý, ne? Asi jo. Říkám, jak pro koho? Tam jak leží ta ženská mezi těma vlnama. Hele, zrovna tuhle fotku jsem taky dneska někde viděl. Nevím teda kde, ale viděl jsem ji. Tak to je
prý jeho jako nejlepší, jedna z nejslavnějších teda. Vlna. No hele, já mám takový jeden, že když zadáš právě do Google Still Life, tak tohle to je jedna z těch fotek, co se ti tam taky ukáže. Je to připomíná sněhurku teda. Nevím proč. A mě tak vlastně napadá, proč se tam šušňáte s těma výběrama, proč to neuděláte jak ta malířka, co jsme uzkoušeli minule. To taky dělala věci hranatý, prostě se s tím nějak nepárala, prostě udělala čmrk čmrk a bylo to, ne? Tak koule tak se těžko dělá celkem. Tak. Myslím. Ale vzpomeňte si, že divadlo není fotografií života. Ticho! A nad tím přemýšlím, co to znamená. No přemýšlej, divadlo není fotografií života. Je to fakt hluboký. No je to možný, já do divadla zase tak moc nechodím, tak nevím. Nebo spíš divadlo by nemělo být fotografií života. Takhle. Protože některé divadla jako jsou fotografií života. Já bych řekl, že to udělám na dvě fáze. Jednu fázi, kdy se budu srát s těma výběrama, a druhou fázi, kterou prostě to udělám jako, jak jsi říkal, jako ta umělkyně. A tak si myslím, že to bude takový mnohem volnější a jak jsi to říkal, už nebudu tak svázaný. Tak na to se těším. Ale teď trochu tý a ty frustrace neškodí. Protože jako myslím si, že to je docela fakt jako těžký udělat to. Udělat to přesně podle fotky. To už týma výběrama bych jako asi jinak ani nedělal, ale jo, asi to není nejlepší způsob. Že to vypadá fakt jako dost. Neuč, jako. Jsi na hovno. Jsi na hovno. Výběry, výběrový výběr. Výběrová šunka, dětská šunka. Ty vole, jak může být nějaká dětská šunka? To vůbec nepochopím, ty vole. No tak to je šunka, šunka z dětí, ne? No to je taková sračka, ty vole, jak můžu dát dětskou šunku, ty vole. Kdo by vymyslel? Hele, já se teďka tak dívám, jak jsem to čmeknul a já to mám normálně trošku z jiné perspektivy, hejč. Takže nejsem žádný oh ten God kopírovač, ale mám v tom úplně vlastní to, víte co? Vlastní, mám tam vlastní názor. Laxnost, nebo jak se tomu říká? Laxnost, ne, to je ten umělecká konvence, ne? Konvice. To je moje umělecká konvence, já prostě maluju obrázky z jiného úhlu pohledu. S těma svýma varšavskýma konvencema běž někam, tyjo. Ženevský, ty varšavský, ženevský konvence. Jo, jo, je to jako Cézán. Cézán. No, ale Cézán určitě není z Varšavy, ne? Oh, ten je z fucking Francie? No, zní to tak. Cézanne?
Suzanne? Suzanne? Je suis. On právě dělal, že měl stůl, prostě dělal zátiší, kde je plocha stolu. A tam umístil třeba nějaký ty talíře s jabkama, že jo, tam byly všude jabka, ty miliardy jablek. A ono to vlastně odporovalo té perspektivě, jo, že prostě umístil, jako máš tu fotku a druhý umístil, jako máš ty tu malbu. A on se vlastně odporuje, jo, tvůj mozek to jako nechce přijmout, ale v tom tkví ta jeho genialita. Nebo prostě... Mozek nechce přijmout spoustu věcí. No to ne, no. Ale jde o to, že ten obraz je iluze, že jo? To není nic skutečného. Jo, jo. Nebo dělal nakloněný postavy prostě, že by měli spadnout, to, ale prostě... Oni nespadli, že? To je věc. No, to je fucking geniuses. Jak to nebaví, já už mám kouli na talířku, hotovo. Pak co pak. Takové miniatury. Ale tyve, ty máš kouli na talíři, ty. No. Kde mám patient work? Patient work. Se pojím, co tam má Michal za patient work. Moink. Not the best I've ever seen. Not the best. Not the best. Víte, že když máte slovo hudba a ty písmenka přesmíknete, tak vám vznikne Buddha? Ha? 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 No, je to možný, ale znal jsem ještě spoustu takovýchhle nějakých podobných, kde když si přesmíkl a doplnil, tak ti vzniklo slovo pivo a šlo to úplně s kdejakým slovem. Ty mě vždycky dostaneš. Oh my god. Why it's fucking hard? Why? Why? The angle is different. Jo, Michale, jinak to, já jsem zkoušel ten plugin do toho Photoshopu, jak si říkal, ten na ten Color Wheel. A je to ten stejný, co jsem zkoušel kdysi dávno a nefunguje mi. Oni ho totiž nějak updateovali, proces 6 a od té doby asi to nefunguje na CS4, tak vypadá. Jo. To je možné. Je to pro mě takový trošku zklamání, jo, ale tak já už jsem si zvykl, že tam prostě není v tom Photoshopu, tak co? Ale jsou i jiné verze, nejenom jedna. No. Ty by mohly fungovat. Ty by mohly. Tak, perfektní koule. Wow, a vůbec, byť je to vejce, tak mi může být úplně jedno, jestli to je kulatý nebo ne, ne? Kdyby viděl kulatý vejce. No já si myslím, že tady to je fakt blbá fotka na to, aby to bylo jako vejce, jo. Jako fotografie to je super, ale prostě na to, abychom malovali vejce, to je nejhorší fotka, jakou jsme mohli si vzít. Naprosto nejhorší. Kdo to navrh, je to možný? Ještě k tomu ta černobílá, jak se to zbláznil. Tak jo, zpátky do práce. Dám tomu ještě 5 minut. A pak zkusím styl paní, která nevím, jak se jmenuje, a je fakt dobrá. To find a card down. Mm-hmm.
Fucking vejce, fucking vejce. Pak ještě tady mám braž, který je takový jakoby, co to je, šestiúhelník. To taky nějak jsem nepochopil, k čemu jako, co s tím. Pičabraš. Ne, to je víc Pičabraš. úhelník. Hej, to bylo ty vole, já udělám teď hned. Ty vole. Pičabraš. Oh my god, the brush. Everyone who really work it. Oh my god. Já mám lepší brush. Oh. This is the best brush ever made. And you make with him simply what the? Oh. No. Motherfucker, man. Shake, shake, shake. Shake, shake. Phil, what the Můžeme ten hangout klidně dělat v angličtině, a ty vůbec si o to tak stojíš? Ne, to já si budu jen tak pro sebe, ale to vůbec není publikovatelný. No, a když to publikuješ, celý svět to slyší. Ha. I'm so happy No. because of you. Ne, jako seriózně, to je to dobrý tah. Co je dobrý tah? Píča bráš. Co je dobrý tah? Můj píča bráš. Jo, takhle. No, ten bys mohl Ne, od prodávat. tebe. Nebo ode mě. Ne, nic. Já už jsem mimo. Piča bráš. Ty ve, doufám, že to bude prostě průlom teďkon už. Už budu myslet jenom na ten piča bráš a všechno to půjde. Už to prostě půjde. Myslí na to. No. A je to. To je krásný. No to bych řekl. Já jsem myslel to moje, ale. O tom už nejsem tak přesvědčen. Ne, já jsem ještě neviděl, tak nemůžu. Já se pořád držím té mé vlastní perspektivy, prostě to nebudu kopírovat a basta. OK, je to tvůj boj. No. Je ten talířek trošku zešikma, no, to je toho. Capacity size. Oh my god, and it works! Wow! Wow! Co, už to vyrobil? Jo! Wow! No tak to je úžasný. A teď se každý bude ptát, tyjo, co to máš za štětec, kurva! Prostě Wow, kde jsi ho sehnal, ty vole! jak jsem mohl bez něho doteď žít? Ty jo, to dělá to malé úplně samo. Ty vole, to už nemusím ani se nic učit. Náhodou, ale vypadá to dobrý jako haluze. Dobrý jako co? Jako takový transcendentální obrazy. A jo, takhle. No, to jsou ty mandaly, ne? Mandaly? No, to jsou takový nějaký obrazy transcendentální, nebo jak jsi to říkal. Určitě zcela. Asi jo. Nic. Oh, okay. Tak jsme se trochu zabavili.
Teď. A teď si dáme... Piča bráš! A já se podívám, jestli tady je někde funkce na pípání, že bych chtěl tak vypípl. OK. Vždycky jenom tup. Ještě není po desáté. O, oh, pardon. Není, no. Fire, fire! Mně to nejde, tady zrovna ten talířek je nějaký strašně zapeklitý v tom místě. Jo, ty myslíš v tomhle místě? No, v tomhle místě. A myslím můj talířek, ne tam ten. Jo. Protože můj talířek je úplně jiný talířek, než tam ten talířek. Ty jsi to ještě zkomplikoval. Tyhle, to je hardcore. To je můj Imrkul talířek. Imrkul, hardcore talířek a ještě na něho klidně udělám to, abys věděl nějakej... já to nevím, jak se to jmenuje na těch talířkách, ale prostě ty obrázky, no. Ouško. Ne, ouška mě minule nešly. Mou roztřesenou rukou. Stařeckou. No, stařeckou. Oh my god. No, tak. A... už to mám hotový a teď už tam dám jenom ty textury, jak jsem sliboval. Třeba takovou. Jsem tady měl nějakým v tom jiným setu těch brašů jsem měl takovou krásnou texturu, která by se tam teďka hodila strašně. A už ji tady nemám. Let's make something serious. Brdo, Michal vypnul a zapnul šumění. Co? Co? Možná jsi vypínal mikrofona nebo něco, ne? Jo. No, tak říkám, že si vypnul a zapnul šumění. Mě to šumí? No, tak trošku. To je tím, že to mám možná na max zhlasené. No, tak to by šumělo tobě, ne? Myslím to, mikrofon. To by šumělo vám, no to je jedno. No, našim je to jedno. Těžké moc. Myslím, že na to kašlu a domalovat radši tam tu sochu z těch velikonočních ostrovů. No jen si běž, jen si běž. A tady tu hranu, tu teda prostě udělám správně, to si nemyslete. Jo, jo, jasně. Jasně, jasně.
Ty vole, to je fakt. On top of that shit, this is big shit. Ale mě tak ještě napadlo je tu. Nevím, jestli to má Photoshop, ale myslím, že jsem nějakým takovým čmáracím toolu viděl někde i takový ten zrcadlící funkci. Jo. Vlastně tam flákneš jakoby to místo, kde je to zrcadlo, nastavíš, jak chceš, aby ten obraz byl zrcadlený a voilà. To je dobrý. No, jak pro koho? No. Ale to jsi viděl v nějakém jiném programu, jo? No, viděl jsem to v nějakým online malovátku nebo editoru, ale nejsem si úplně jistý, jestli Photoshop nemá taky něco podobného. Nevím. To asi, když už tak v nějakých těch pozdějších verzích. Ty jo, přece hezky strávím celý večer tady malováním talířku, když to je psycho. Ne, musí něco vydržet. To chce trochu odříkání. To. Ty ve soustředit se na ten stín poslední odlesk, který na tom vajíčku blbým posraný, na tom talířku, jak tam jsou nějaký chrumky, nebo co to je, ty. Chrumky. No a ten šum tady všude kolem a... To intenzivní, fakt intenzivní. Pane, máme tady nějakého magora. Ano, se podívejte, ne? Hovado. Fuck me. Stíny to jsou největší pakár na nás. Oh my god. Kdo? Kdo? Co?
Tak já tedy umělecky stvární světlo. Dopadá krásně. Tak. Já nevím, tady to je moc... To bych to radši dělal ve 3Dčku. Lepší bym ale ve 3Dčku, to je to bude tak za 5 minut hotový a pak to tam jenom flákneš a je to. Tak to si myslím, že je kontraproduktivní. To je, já jsem teďka nedávno viděl, já nevím, jak on se ten týpek jmenuje, ale založil se dokonce vlastní obdobu CG Hubu. A on tam měl nějaký jakoby tutoriál prostě, jak maloval, nevím co. A právě tam měl jakože v té scéně květináč. Dokonce i tak úplně trapnou věc, jako ten květináč si prostě vymodeloval v, už nevím v čem, ale v nějakým tom 3Dčku, což mě přišlo jakože... Ten je trapnej. Ten je trapnej prostě, Borec by to... To je trapná. Borec by to čprkl od ruky a byl by Borec a on to tam prostě šušní půl dňa někde v nějakým modelovacím tool. Já si myslím, že to je líný prastve. Jo, bez tak. Ne, tak já ho úplně chápu. Teď ho chápu. Je to dost chápu. No, takže jo. Když se dělat nějakou ilustraci, tak asi to nebudeš ve 3Dčku, že jo, ale... Když chceš dělat něco prostě rychle a přesně, tak jako... Rychle a kvalitně. Piclat, jo. A zase si myslím, že by to měl umět jako udělat. Když by mu to trvalo třeba 3 hodiny, ale prostě... Měl by to znát aspoň, měl by mít to nějaký povědomí, jak se stínuje a tak. Tak to asi má, zastrkovala má to určitě nebyla, ale... To ne. Tak jako mě to Ale... přišlo prostě zbytečný, no. Si úplně tě vidím, tyjo, to je takový, ty vole. Jo. Ale co se budeme povídat, že jo, tady to máš vyrenderovaný za pár minut a my se s tím tady, jo. Je to krutý. Ale tady to se dělalo tak před 100 lety? Co? Takovýhle typ kresby? O to já nevím. No. Tak teď už to víš? A jako nic proti, nic proti. Já už mlčím, ty. No jinak super zátiší maluje ten, já nevím, jak on se jmenuje, ale ten Chávez, nebo nějaký takovýhle týpek, co jsem, když se dělal nějakého studie. Maluje teda olejovýma barvama a vždycky to tak strašně rozšvrdlá. David Chávez se jmenuje. Jo, Chávez. No. Hele, když se podíváš, tak třeba to je tady jako má toho Haldy. Vždycky to tak nějak rozšmrdlá. To je dobrý, to je hustý. To mi připomíná Mirror's Edge. A ještě jeho oblíbený je, že vždycky ty věci obaluje alobalem nebo nějakou takovou třpitivou srajdou. Aby to dělalo hodně odrazů nebo igelitem, třeba jako tady. A pak to tam tak jako našmrdlá.
To nám jako ukazuješ, proč, aby se nás teda pěkně zdeprimoval, nebo co? Ne, vůbec Co si ne. dovoluješ, ty vole? To je k inspiraci, ne? Abys věděl, že tam nemáš dělat nějaký fucking výběry, ale třeba ještě trošku začít malovat, ne? Oh, jsem opřel, jo. Fucking výběry. Já jsem našel jako jedno superový video, úplně. Ah, jestli znáte Craiga Mullince? Craig Mullins? Znáte ho? To jako nějaký herec? No jasně, no. Ty vole, to je herec jak svině. Normálně do video na YouTube, ty jo. Ale na to se koukněte, ty jo. Wow. To. Ten. To mě vždycky tak dostane. Jako tomu rozumě jenom ty, Co? co to dělají. Okay. Aha. Fucking Prostě týpek prohlíží portfolio. to svoje nebo něčí? Ne. Boha. Co Boha? Ale já nevím, já vám nějak pošlu link, nebo ty na to se musíte podívat prostě. No, pošli link. Šupni to do toho komentáře k tomu hangoutu. Jo. A to se podívejte, ty jo, nebo to je fakt úplně. Ah. Stínování. To nechám být. Zjistil jsem, že to je strašně pomalý, takže zkusím teď rychlonožku. No, tohle vypadá nadějně. Tohle jsi měl dělat už od úplného začátku. No, kdybys mi to řekl v dětství, tak bych to dělal, no. Fucking jsem to nedělal, fuck.
Ale tady to se mi v tom Photoshopu líbí. Tady prostě klikneš a máš toho najednou malbu hrubýma pastelama a je to hotový a nemusíš to tam šmrdlat. Jo. Nebo třeba malířskou špachtli. Je to. No a co teď budeme dělat, když to už je ve Photoshopu zabudovaná? No, to je otázka. Ale zrovna tady tohle to vypadá docela dobře, když tam dáš to vystřížení, nebo co to je za hloupou funkci, tak ono ti to jako tak zjednoduší jenom na nějaký ty barvičky. Jenom takový jako, že tam nemáš vlastně přechody, ale máš tam jenom ty oblasti. Wow, to je dobrý, no. No, takže to vlastně... Takhle bychom měli nějak malovat. No. Fakt, vystřížení, tyhle, už to taky zná. Oh my... Oh. To zná snad každý, ne? Nevím, ale podívej se na takový to hovínko, jak tam je dole. Wow, to je tak dobrý prostě. Oh. Jaký hovínko? Vy jste to neviděl. Jaký hovínko? No pod tím vejcem. To ptačí takový. Tohle, tak no, tohle. No. To je prostě... To je super. Kdy máš takový, úplně taková atmosféra, takový opar. No. A ještě počkej, ještě tam je někde umělecký, já už nevím, jak se to jmenuje, ale že ti to udělá tohleto, jo, to je dobrý, když třeba chceš jakože vybrat barvičky, nějakou paletu, tak si to necháš takhle vydlaždicovat a v podstatě můžeš pak z toho vybrat. Spíš do katedrály, ne? No ne, že si to můžeš vydat paletu, když prostě máš nějakou fotku barevnou, že jo, tak to takhle uděláš a můžeš takhle pěkně to zjednodušit a dostaneš z toho barvy. A hodně nic kašlo na vejce. Ne, nekašli, pojď ještě. Dobře, tak já tomu ještě dám barvy. Je to trochu pošolíchej. Jo. Čekaj, já si vezmu do ruky teda zase ten, jak se to jmenuje? Ne pero, ale ten. Penpool. Ne. Takový strašně nobl jméno to má. Pero. Pero od tabletu. Stylus. Stylus, jo, stylus, přesně stylus. Tak. Stylus, to je přesně ono. Stylusem bych chtěl být. Stylus je můj život. Stylus. Je můj kamarád. Stylus má každý rád. Bez stylusu nevím, co dělat. Ale se stylusem jsem hned lepším člověkem. A Vakom, to je můj strejda. Intuos je můj děda. A všechno dohromady udělají nic. Ten má vajíčka a ten fotí zadečky. Ten dělá vukličky. Ten mele bytičky. Jak to ta ženská dělá? Teda a co? Nevím. Fucking vejce. Jo, tam ta ženská, no jo. No ale jako takhle to máš moc pěkný náhodou. To je úplně něco jiného, to je úplně jiná liga.
Jiná, jiný hřiště, jiná hra. Jiný hřiště, jiná hra. Ale to je zvláštní, všimli jste si toho, že tím míčem se musíte dostat do brány. A ono je to hrozně baví. Pořád ten míč dává do té brány. A mají tam nějakého člověka, který se snaží tomu zabránit. No a pak mě napadlo, že vlastně Adam taky musel dát pořádný gól teda. Je Adam. No ten, co byl s Evou. No takhle. No, a tak snědli to jabko. A to bylo kulatý. A to znamená, že skórovali. A to ty tam u toho hulíš. Ne. Ty vole. To nebyla otázka. Jestli někdo hulíš, tak já jsem poslední, tyjo. Ne. Ale chápeš to, že tam je ten had a ten had vlastně znázorňuje jakoby hada. No. Co měl Adam toho hada? No. Chápeš to? Aha. No a tím a vlastně to všechno začalo. No, nebo skončilo. No pak měli děti a já nevím. Ten Bůh prostě se na to nemohl dívat, tyhle. Jak tam jsou, jak opičky vypadají u toho a tam smradí holoto, já jsem tady chtěl z té zahrady a sem nikdy nedostaneme. Musíme tady žrát hlínu. No to, viděl jsi ten film Noé, co byl teďka nějak loni, nedávno. No neviděl, neviděl. Tak tam to bylo tak nějak, že ten Noé tam říkal, že vůbec lidi jako, nebo tam to bylo tak, že prostě lidi, bože, Noé nejet vůbec maso, ale lidi jakože jedli strašně, právě zabíjeli zvířata a jedli maso. A proto se na ně jako Bůh strašně taky hněval, jo. Noé vlastně říkal, že jenom z boží lásky, ale teda neviděl jsem, co tam jedl, jestli vůbec nějaký kořínky nebo co, ale jak jsem to nepobral. A to měl tam papat maso. Takže máme jíst maso nebo ne? No, podle Noaha asi ne. Noého ne. No tak Noého. Nohu. Jo. Ale tak tohle je takový docela to. Jak se to jmenuje? Zmrt. Takový ten halucinogenní ten obrázek, ne, jak se to bude, jak to bylo ve Windowsech, když si můžeš nastavit jakoby profil nějaký barevný, tak když byl takový úplně ten brutální, že všechno bylo strašně křiklavý a mělo to strašně miliony různých nasycených barev, tak to mělo nějaký Pokémon? Ne. To byl Windows profil. To jsem ještě nebyl na světě asi. No. Je to tak důležitý? No není. Vůbec ne. Právě naopak. No právě pro toho, pro ten film Noé dělal koncepty ten umělec, jak jsem vám posílal to video, tak ten dělal proto koncepty. Dobře mu tak. A nevím, ten film asi neměl nějak velký hodnocení. To už se stává, no. Jsem měl hodnocení aspoň jako od stíní šedí, tak to byl určitě dobrý. Ten má vysoký hodnocení. No, prej jo, já nevím, já jsem to neviděl, ale mluví se o tom.
Tak všichni o tom mluví, ale nikdo to neviděl prostě. Ty vole. Ještě jsem chtěl něco říct, kde to vypadlo úplně. Jo, že kolega z práce dělá ve svém volném čase normálně toho, nevím, jak se to přesně jmenuje, ostříč, myslím, ta pozice. Takový týpek, co běhá s kameramanem a ostří mu. A teďka říkal, že dělali nějaký film, který se jmenuje Dohled nad východem slunce, myslím, Sunrise Supervising. To zní dost dobře. Tak jsem se musel strašně smát. On to je jako nějaký trošku nízkorozpočtový. Ale hraje tam Lábus. No, zní to jako anglický film? To já nevím, jak to zní. No, já vlastně ani nevím, odkud jste. Teď mě došlo. Jsi jako z planety opic, nebo tak něco? Ne, jako město. No, já jsem z města Brna. Co je Zlína? Zlína. Tak to jste jako z Moravy. Z Moravy, ne? No. No. Já jsem ze Severní. Cože? No, že jsi to trefil, no. Já vím. Vždycky jedničku ze zemáku. No, to já jsem z druhé strany republiky, ze severních Čech. Jablonec nad Nisou. No, zníš tak úplně jako typický jabloňáčák nad Nisák. Cože? Ale vy mluvíte úplně normálně. To je super. No. Tak v Brně mají šalinu, ne? Nebo to mají jinde? To mají jich víc. Víc? Víc šalin mají. Jo. To jsem si myslel, že nemáte jednu šalinu, jo. Behold, moje super malůvka. Dej, to je prostě depresivní. Černobílá je tak depresivní. Já jsem to obarvil a vypadá to veselé. Wow. A teď to vypadá jak galaxie, fakt jak galaxie. No, Saturnův ten prstenec nebo co. Že tam můžu fláknout nějaký hvězdy. To je space art už. Plus art. Já tady nemám ten tamten, který na to vždycky používám. Tak je to? Lístky ve větru nebo co? Bylo v nějaké knížce, ne? Čas je jen listí ve větru, no. Co to veleš? No někde to bylo prostě. Někde. Čas je zmrt. A nevím, já už to nějak ne to. No, je tvůj, ale vypadá to teda mnohem líp než to předtím, jako to tě musím pochválit, to fakt, že jo. Protože udělat nějaký elipsovitý výběr, to umí kdy kdo. Ne, ne.
To jo. Je to těžké, je to docela těžký. A dal bych si něco jiného. Tady to je tak souměrný prostě. Tak jako na přesnost. A už na to peču. No, tak máme 15 minut asi do konce, tak to už mohl nějak došprdlat, ne? Ne, to ještě vydržím do konce, ale tady ten obrázek už nebudu dělat. Já to nebudu dělat. Znáš to video z YouTube? Neznám. Ne, to je takový strašně známý, jak tam ten týpek někde na Slovensku v lese opravuje traktor a strašně u toho takhle nadává. Taká tož, no. Neznáš? Úplně boží. Já znám taky. To pošli, pošli to. Čekaj, já si tady uložím tady ten můj obrázek, který jsem nazval fucking vejce. Fucking. Počkej. YouTube. Depresivní, to je depresivní. Očko nenasadíš. Jo, tak to je ono, počkej, tak já to vám pošlu někde ten odkaz. Já to znám. No, ty to znáš, no vidíš, ale tu to nezná, tak ten se může pobavit. Na to existuje i aplikace na mobil. Fakt? Ano. Počkej, kam to mám dát? Kam to mám dát teďka jako? Dám do chatu. Jakého chatu? Hangout. Jo, teď, ale kliknu. Tady jsem koj. Asi No. jo. Tak, šups. A máš to tam. Tala traktora. No, není záč, už si to ve zdraví. Ani očko nenasadí. Já si to pustím až potom. Jo, jo. Nebudu ukrádat z času. Já mohu ukázat, co jsem dělal za studie poslední. No, ukáž. Jsem vzal starou malbu, kterou jsem nedodělal. Čekat. Ještě chvíli strpení. Jsem pak zkoušel ještě jabka od té ženský, jak je dělá. A vidíš, jaké jsou hranaty krásně. Teď se mi líbí víc. Vejce. Když to dělal jsem vejce, ale jsou těžký. A tady ten interiér jsem dělal jako podle nějaký malby a zkoušel jsem právě z hlavy to dělat. Z hlavy? Tady zrovna tohle ona má taky v nějaké knižce, jako kde se odkazuje na to týka, že to maluje akrylem, že nejen olejovky jsou ty to pravé, no. Jsem to měl. A tohle jsi teda dělal ty, jo? Ne. No to jsem dělal jako studii, že jo. No, takže tohle to je to, co ty smaloval, jo? Jo. OK.
Právě zkoušel jsem vždycky jako kouknout se na tu referenci a pak třeba 10-20 minut malovat. Pak zase třeba třikrát se na to kouknout jenom a... Jo, akorát teda, jestli můžu jenom drobnou kritiku, tak mně přijde, že jak jsou tady ty dveře, no. Tak jakoby ty okna vycházejí přímo z těch dveří, že tam není vidět jakoby ten prostor. Jo. Můžeš ukázat ten originál, jak to třeba tam vyřešil ten týpek? Jestli ho můžu ukázat? No, jestli ho tam někde máš, nebo jestli ne, tak ne, ale mě tak zajímá. Hned. Asi to tady nemám. No, tak asi nic. Ne. Motherfucker. Ale mě to zajímá. Líbí se vám víc ta verze s těma smítkama, anebo bez těch smítek? Se smítkama je lepší. Se smítkama je lepší? To je právě hvězdy. No, ale to by musely být ty hvězdy před tou koulí, a to asi ne. No, dobrý, já ta nechám se smítkama. To je v prdele. Co to tady není? Oh my gosh. No. On to jsem smazal. To je kokos. Ah. No, říkal, ty brďo, etvu mě kopírujete a musím ho hned vypnout. On to fakt snad smazal, tyjo. Cože? Cože? To tam bylo úplně na začátku. Ty vole. No. Kdy to tady bylo? Jak se jmenuje ten malíř nebo malířka, prosím tě? No, dobré věci. David Lloyd s dvěma L. Jo. To je svině. No, tak nic. Jo. Chápu to. Chápu to. Díky za připomínku. Jsem dělal ještě tohle. To zmalovali tu paní celou? Ne. Já jsem teď zkoušel vzít z internetu nějakou malbu, nebo fotomanipulaci, že někdo něco takového udělal. Pak jsem to zkoušel jako seštelovat. Jestli to vidíš. Jakože co? Která je ta tvoje? Ta vlevo nebo vpravo? Ta vlevo. No ta vlevo. Neříkej, že je horší, ty vole. No, tak já to nebudu říkat teda. Je. No a proč myslíš, že je lepší? No, chtěl jsem to světlo udělat, aby bylo podle tady toho měsíce. Já to teda vidím jako dost minimalisticky na tým okýnku, ale řekl bych, že ten měsíc má takový jako filajový světlo, takže by oni, tady ti chlapíci, byli taky filajový. Tohle? No. Nebo kde se bere to světlo na toho chlapíka za tím rohem? Z nebe? No.
To nevím až tak úplně, ale tak jako je tam toho světla moc, bych řekl prostě, no. Čiže myslíš tady v té na té levý? No? No to jsem našel na internetu. Je tak, no tak já jsem se tě ptal, Pravo. tak Já si taky jo. myslel. No tak pravá strana je samozřejmě mnohem lepší. No tak hurá jsme, ty vole. No tak hurá. No, ale to jsem taky. Tady to jsou takový, to jsou minimalistické věci. A to není moc dobrý. A dnešní to je fucking studie. No, jsem pak zkoušel nějakou ženskou, kterou jsem rozmaloval, ale nikdy jsem ji nedomaloval. Tak jsem ji zkoušel. No a tam ten pokoj jakýsi, nebo co to tam bylo, to je co? Ne, jak tam byly ty židle? To Stůl je taky teda. tam ten. Jo, tohle, no, to vypadá A hustě. A tohle zmaloval ty, nebo ten pán? já podle toho pána. Furt to vypadá dobře. No. Co je nového? Co je nového? Fucking vejce máme nové. Ještě se podíváme na Michala, tam jsme teďka nějak zanedbali. Ty jo, Michal tam měl nějaký úplně mega hyper cool efekty taky. Trpečky jsem tam nasadil. Ale to je za dobrý nápad, tohle to se mi líbí. Aby ty stromečky musely být ještě i jinde, než jenom po tom obvodu, že jo? Jo, mě už se to nechtělo tamto. Jasný. Ale pro příště, jo? Jo, dobře, se poučím. Mě by zajímalo, co je na konci toho okna. Tyve, tam je prostě nekonečno. No, to je to okno je tam, kde se schází koleje. Ty brděl, co to je? Jo, to je Rick, no vidíš, ten vypadá fakt hustě. No, díky. Přibliž to. To je dobrý. To jsem měl dobrou tu předlohu. Tam to by bylo osvětlené tím slunkem, takže vytvořilo pěkné stíny. No, akorát ty oči má takový vyděšený. Jo, to bylo trošku divný výraz tam měl. No, tak asi byl vyděšený. Když mě tak napadá, že jsem si zrovna stáhl teďka to. A co to bylo? Teďka poslední včerejší díl Walking Dead. Ještě zbývají, tak já nevím, pět dílů nebo tak.
Pět lidí. Jasně. Je pět lidí zbývá, ty vole, ještě všechny musíme zabít. Dobrý, máme 22:30. Takže... jdem spát? Jo. Hele, ještě mě tak napadlo, že jsme mohli to, mohli si každý na stůl postavit něco a malovat to. To bylo docela veselé. Třeba tvůj monitor. A jo. A nebo autoportrét pro zrcadlo. I když to je takové moc. To je dobrý. Já teda, když se koukám do zrcadla, tak tam nic nevidím. To je problém. No. Že já vlastně neznám svoji podobu. No, kdo ví, jestli si seš sám vůbec sobě podobný, jako. No. To je zvláštní otázka, tyjo. Jestli jsem si sám sobě podobný. Nevím, já bych řekl, že to trochu jako... že nikdy nepoznám, jak jsem podobný. To prostě nikdy, na sebe nikdy neuvidíš, jako. To je v prdeli, nikdy na sebe neuvidíš svou obličej. Jako v reálu. Nikdy. Se neba. No, tak kdyby něco hulil, tak možná jo. No, takže nikdy. Nic, hele. 22:32, už máme přes čas, 2 minuty. A nikdo nezaplatí. No. Takže já, tak já to asi napánu potom zase někdy příště. A uvidíme. Chtěl by to vymyslet něco to. Něco dopředu, ať potom tady nemusíme tady takhle panikařit s vejcema. Třeba láhev od Ingoustu, dneska každý má, to by mohlo být zajímavé celkem. Láhev čeho? Od Ingoustu. No, od Ingoustu, to já nemám. Ty nepiješ Ingoust, nebo co? Ne, ne. Ale tak nějaká ta studie zase nějakého malíře by asi se hodila, anebo... A ještě mi tak napadlo třeba nějaký pózy, nebo nějaký takovýhle, že bychom... mohli čmekat. A vyzkus to něco mimo té techniky, jako víc, jako kompozice a tak, protože tady to třeba kompozit nějak moc na to. Jestli někdo ví, něco o tom víte, tak no. To by docela mi pomohlo. No, něco o tom vím, vím o tom, že toho vím o tom málo. OK. Já vím, že to je těžké, všecko. Dobře. Někdo další má něco? Ne, není to vůbec těžký. Proč by to mělo být těžký? Však jsi četl jakousi knížku a tam byly jakési vzorce, nebo co to tam bylo. Prostě úhlopříčky a tak, a to jsem vůbec nepobral, já nevím. No hele, ta malířka, co jsme ustudovali minule, tak taky tam měla hromadu pravidel, ale jako nakonec měla napsaný, jako mějte si pravidla, jaký chcete, ale prostě pokud vám ta kompozice, když se a na to díváte, pokud vám ta kompozice, prostě, když se na ní díváte, nelíbí, tak je prostě špatná, tak to prostě udělejte jinak. A to naopak, i když to odporuje těm pravidlům, ale líbí se vám to, tak je to dobrý. No, tady některé ty slečny jsou taky v dobré kompozici. Tak to se mi bude líp usínat.
To Tam já. je spadá. A Tady jdem tam vedou. spát. Dá se už svalit. Proč jsme nemalovali tady to? Co, mrtvou kachnu, nebo co to je, kuře? Kůře, no. No. To jsou kouličky tady. Oh. No, tak něco vyberte, hoďte to klidně do fóra, můžeme se tam pro něco domluvit. Tak jo. Tak jo. Tak dobrou. Dobrou noc. Zdar. Čau.